Já vám přeji krásné dobré ráno. Určitě mi dáte za pravdu, že se vyplatilo vstávat někdy ve 4 hodiny a vydrápat se tady na ten kopec. Já jsem tady na tomhle místě nikdy nebyl, tak jsem šel trošku do neznáma. Nicméně jsem vedla krásná cesta, která byla trošku teda už nahoře zapadaná. Dole vůbec nefoukalo, ale jak vidíte, tady nahoře, já si myslím, že se někde v 1000 metrech momentálně malinko fouká. Ono to vypadá podle mě hůř tady na té kameře, než ve skutečnosti. Opravdu není to zas až tak hrozný. Nejsou to žádný brutální porivy. Nicméně je to trošku nepříjemný fotit, protože fotím jakoby proti větru. Jak jste asi viděli, já jsem tam nejdřív měl dlouhý sklo a to bylo proto, že jsem tam chtěl vypíchávat nádherný světlo tamhle nahoře na té hoře. Jenomže, jak už se tak hodněkrát mi stalo i v minulosti, já když jsem si nabíral prostředí tady na tu malou kameru, tak se mi spíš líbila ta scéna jako celková, protože já jsem si tam dal momentálně široký sklo a já udělám teďko snímek, protože já mám nádherný barvy, tak já jdu na to. Lidi. To je prostě paráda. Já jsem si teďko sešel malinko dolů, já jsem před chvílí byl na hoře, která se jmenuje Kengorm, stejně jako tady to celý pohoří. A jak jste viděli, já jsem tam zkoušel něco na dlouhý sklo, ani jsem si nebral stativ, protože mi to přišlo naprosto zbytečný.
protože jsem tam měl v tu chvíli čas závěrky nějaký 1:40 a já jsem to prostě něco tam zkoušel najít, nějaký detail s tím, že bych to potom v postprocesu převedl do černobílého formátu, ale já jsem tam podle mě nic nenašel. Mě tam chybělo něco, co by tomu snímku dalo rozměr. A to se mi teďko stává teď, nebo to teďko nastává, protože já tamhle vidím dva lidi na jednom hřebeni a oni podle mě za chvilku budou i přecházet to platíčko. Takže já to teďko rychle cvaknu, než mi tam zmizej. Tak, a jdem na to. A teďko zkouším různý ohniskový vzdálenosti, já se totiž nejsem vůbec jistý, co bude nejlepší nakonec. Já si myslím, že bez těch lidí by ten snímek byl o ničem. A tady v takovýhle přírodě, v takovýhle nádherných horách právě lidi dodávají tomu celému snímku rozměr. A nic, já to tady pomalinku zabalím, půjdu dál a podle mě tam ještě něco cvrkne do očí. Tak tady je teďko ta výsledná fotka. Bylo složitější ten sestup, než jsem čekal. Já jsem si tam vybral trošku strmější úsek, jak jsem bohužel nemohl filmovat. Nahoru by to šlo krásně, dolů už to bylo horší. Já jsem tam udělal malinký video, který vám teď ukážu, až jsem sešel. A vy jste viděli, lidi to šli vlastně proti mě. Já jsem nikoho jiného neviděl to scházet. Nicméně už jsem v bezpečí teď tady dole. A opravdu já si myslím, že jsem tam i teďko udělal ještě jednu fotku podobnou, co jsem vám ukazoval to video. Tak já vám teďko zkusím dát na obrazovku, vůbec nevím, jestli to bylo dobrý nebo špatný, ale zase byli tam lidi pro takovýto měřítko, aby člověk prostě věřil nebo věděl, jak ty skály jsou velký a dokázal si to daleko líp představit. Já si myslím, že v horách právě lidi zase dodávají té fotce něco navíc a já si myslím, že kolikrát by to bez těch lidí vůbec nemělo smysl ta fotka. Já si taky myslím, já jsem tu fotku vůbec ještě neviděl na obrazovce, ale když jsem fotil před chvílí nahoře, tak si myslím, že jsem spíš si vybral tu fotku, která byla víc oddálená, protože tam líp vyniknou zase ty hory. Když to člověk přiblíží na nějakých 200 mm, tak už tam pak vidí jenom ten kousek té skály a to si myslím, že není ono. Je to tam pořádně potřeba ukázat celý ten hřeben a toho malinkýho mravence, toho malinkýho horala nebo horálku. Tak, já nevím, jestli máte nějaký dotazy, zase je nechte dole pod videem. Jestli někoho zajímá, co jsem tady dneska udělal za nádherný okruh, kdybyste tady byli, tak určitě i v létě se to dá. V zimě jedině s mačkama a s cepínem, bez toho to opravdu tady nejde sejít dolů. Tak já vám to teďko ukážu v rychlosti na mapě, opravdu je to něco nádherného.
Tak tohle už je opravdu pro dnesek opět všechno. Já vám děkuji ještě jednou za sledování dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!